No takže dámy a pánové, je to konečně tady. Další den a další epizoda s hry jménem Company of Heroes je na světě. A pro dnešní epizodu na nás nečeká nic jiného než pokračování ve samotném nakopávání holých řití fricků. A na rovinu říkám, tohle to bude opravdu zábavné. A to kvůli jedné věci. Konečně se nám podařilo získat těžkou techniku. A těžká technika je něco, co jsme potřebovali. Hlavně to byl důvod, proč jsme dobývali karantén, který nám v tuto chvíli dostal, právě nějakým způsobem jako logistické centrum, výhody, které jsou potřebné pro naše vojenské síly. Jako jsou tyto šermeny? Na rovinu říkám, šermeny je opravdu úžasný tank, hlavně v tuto chvíli pro nás, protože pokud si samozřejmě vezmeme, tak šermeny dokážou v celku jednoduše penetrovat nepřátelské tanky. Nemusíme sebou tahat takové velké množství paragánů. A jedna rána z TLC 75 dokáže vygumovat i jednotky pěchoty, což určitě ocení hlavně frickové. Takže vydáme se ku předu a musíme zakránít tady naše spojence, kteří tady bojují právě proti armádám Wehrmachtu. A pokud se nám podaří je zneškodnit, tak konečně získáme i další možnosti. Jako třeba si tady povolat veterány, kteří nám sem dojdou a budeme mít právě silnější jednotky. Což určitě samozřejmě chceme, nebudeme přeci bojovat právě jenom s nějakýma základníma jednotkama, které jsme získali teď. Ono jako ty jednotky, které jsme měli právě v minulých bitvách, tak to byly fakt jako úžasné jednotky. Byly to nádherné vojenské síly, které měly i bazuky, ale teď bohužel tuto možnost nemáme a získali jsme do rukou pouze jenom jednotky standardní vojenské síly Spojených států amerických, takže pěchoty. Máme ale tanky, což je teda paráda a ten Sherman dokáže právě třeba ničit i ty štugy, kterých tady bude za chvilku hodně, To se připravte. Takže jdeme sem a jdeme zneškodnit teda tu jednotku Wehrmachtu. Hlavně já se vrátím tady, protože tady samozřejmě by byl docela dobrý nápad konečně vystavit i zbraňové podpůrné centrum, aby jsme získali rychlejší možnost vyrábět tanky, protože ty tanky budou rozhodující pro naši pěchotu a zničíme teda tyhle jednotky Wehrmachtu. Mně se tak líbí, že v téhle hře, získáte M2, tak jste vlastně nezničitelný. Kvůli jedné věci, M2 jsou zatraceně silný těžký kulomety a jedna rána vás dokáže rozporcovat i v realitě. Což je teda paráda, co si budeme. Takže určitě bude dobrý nápad tady mít právě ty jednotky ozbrojeny tuhle s krásnou, úžasnou věcičkou, neboli těžkým kulometem. Aby jsme ty jednotky Wehrmachtu dokázali takhle krásně masakrovat. A pokud si všimnete dobře, tak jako fakt nám to jde moc dobře. <laughs> Já tady zkusím samozřejmě využít i ten rotomeč, který tady máme a zkusím, jestli to funguje. Oh, lejmo, to funguje. Dámy a pánové, já tady můžu normálně rozsekat tady tohle s tou sračkou německý jednotky. Oh! Normálně já mám z toho pocit, že bych hrál 40k. No nic, zničíme ten štuk, který už tuto chvíli teda jako nedokáže odolávat. A je strašně vtipný, že odolává střelbám právě z těch kanonů, který jsou dělaný přímo na tyhle tanky. A to mě vždycky dostává jako docela dost do takové jako vtipné fáze, když říkám ty vole, jak je možný, že ztracený šermen. I když máte Firefly, nedokáže penetrovat tím pádem nepřátelské síly. A já si vždycky říkám, že to je strašně komický potom. No, budeme teda muset si tuto chvíli připravit právě dostatečně velké množství jednotek, které budou ochotny bojovat právě za nás. A popravdě tady můžete si všimnout, že přichází jeden menší problém. My budeme potřebovat i pěchotu. A co to tady do prdele je? No samozřejmě jsem dojel další pumič. Normálně můžete mi říct, jak je možný, že tady dostala ta zatracená puma. Nech mi ten flak, který tady mám, ty vole. Tedy ještě sice není připravený, ale pokud mi ho budeš ničit, ty bastarde, tak to bude velký problém pro mě. Zneškodněte tu zatracenou pumu. Tak palte do toho a je to tam. Pumič je kompletně v prdeli. Takže pichota, prosím, zaberte cíle. Mám tady palivo, mám tady samozřejmě docela dost velký množství vybavení, takže já si tady s radostí tady uzavřu tento bod pro sebe. Ty vypni asi ten odmiňovávač, ať nejsi tak pomalej. A vy samozřejmě jděte rychle zabrat tu munici, protože té munice nikdy není dost. A já bych docela dost potřeboval, aby jsme měli právě dostatečně velký množství munice a hlavně zásob, který budu moci využívat na vylepšování a stavbu lepších jednotek. Takže, určitě bych tady ocenil, jestli si můžu povolat paragány. Nemůžu si povolat paragány. To je docela dost velký problém, protože já bych potřeboval právě ty silnější jednotky. A sniper jsme získali, ale není až tak silný. Takže by byl dobrý nápad. Aby jsme zneškodili tady tyhle ty zatracený inženýry, které mi tady chodějí. A hlavně paráda je v ní věci, že máme konečně M1 Garanty a plus Tomsny. To je teda výhoda jako ty pichoty, že oni vlastně mají efektivnější střelbu a hlavně jsou na dálku. Mají plus taky samozřejmě k tomu i dokonce pušky, co nepotřebují tak rychle přebíjet a hlavně tak často, jako třeba karky. Jenže karky samozřejmě jsou efektivnější v některých ohledech, i když teda M1 grant i prostě efektivnější, jo, to si budeme. Jako pokud máte už tu možnost používat semi autopušky, tak je to výhoda nade na vše. Jako to máte bez si strašně velký výhody a můžete si dovolit tím pádem i riskovat a hlavně využívat tu svoji techniku naplno. Takže určitě zkusíme teda znešku... Tvoje oni zabili inženýra, no to mě poser. Chlap, já mám tam hodím pár granátů, přeci jen jako ty granáty se vám vždycky líbí, šanci a zkusím si ty zabrat právě další muniční stánky, kterými získají právě munici, kterou potřebuju. Takže, bouchne to tam? Jop, ale nic to neudělalo, protože jsou to zatracený stormtroopersi, který dokážou vydržet více, Ještě když to jsou granátníci a jsou zakopaný, což znamená, že já se tady seberu tenhle ten plot, a zkusím si to nějak tady ubránit. I když jak na to koukám, tak to moc jako pořádně nejde, protože ty jejich jednotky jsou o hodně lepší. Ono přeci jenom jako taky německá armáda byla v některých oledech lepší, hlavně v pěchotních silách. Ale pokud jde o tanky, jo, jako co si budem, ten Panther není nejlepší. Takže, určitě naházíme sem nějaký granáty znova, a to tady pěkně odbouchneme. Sebereme si teda tuhle pozici. Hele, mrtvá kráva, Tohle je strašně cool detail tady v této hře, co si budeme. Že tady máte tyhle ty věci, které jsou jako fakt dobrý a vypadá to vlastně potom více autenticky tý druhý světový válce. Tak, musí postavit už konečně tohle. Na to budeme potřebovat zásobovárnu. OK, tak si postavíme teda zásobovárnu, která nám zajistí teda efektivnější přísun zásob. Vy se chlapi stáhněte, protože jak koukám na to, tak vy jste ztratili pár trochu životů a to není popravdě to, co bych chtěl. Takže tady postavíme další zajišťování, protože já nepotřebuji by mi samozřejmě moje technika. A co to tady vidím? Pumič! Chlapi, chlapi, vemte si ten pak, prosím, jděte do toho paku a připravte se na něj. Takže, rozlusknutí jak zatracený ozech ty bastarde. Pojď sem, no jo, tohle si ti bude líbit. Jedna rána ze 75 a budeš mít popásek, ty si jdeš takový po pokulech. Palte tam, chlapi, zásah. Vypadá to, že poslední rána už ten svinák cípne. Pal, Bo trefili traktor. Ani vy jste trefili traktor vyhovada. Ale je to tam, dáme pánové, vítězství je naše. Takže určitě by bylo fajn si tady připravit konečně možnosti při baru, protože bary jsou o hodně efektivnější než ty Emina Garanty a máte jich dostatečně velký množství. Potřebujeme teda tankový depo, na to je 90 paliva, ty vole. 90 zatracený ropy. Uhum. tak to bude na dlouho trošku. No, když jsme tu tuto chvíli konečně u toho, že jsme získali právě nějaké zásoby, tak tady se nachází teda Fritzkové v tom baráku. Takže by bylo jako fakt skvělý. Je ty hovada vyprovodit právě od tamtu pomocí našeho krásného kanonu. Takže chlapi, vy jste tam pěkně pochcípali, to se mi líbí, to já mám rád. Takže názíme tady grana, protože tyhle ty plamenometříci jsou opravdu velký problém pro mě. A zneškodníme do prdele, oni mají štuk. Ok, bojí mají štuk, bojí mají štuk, stavuj se chlape, stahuj se, stahuj se, stahuj se, stahuj se do prdele, jeď do prdele kompletně a zneškodní spíš tohle. Já si ten štuk tady pěkně tak trošičku dokážu zničit i sám podle pomocí pěchoty, jo? že by to neměl být takový problém a poštu si spíš nějaký ještě osmičky, který ho totálně uženou, tak co chlapi, zničíte to, ty vole, další MGčko, no do prdele kurva drát už, takže chlapi, běžte sem, Tady mám samozřejmě inženýry, ty už prů zabrat rovnou tenhle point, protože tenhle point je docela rozdůležitý pro mě. A určitě bych tady jako využil ty svý pěchoty, která se stáhne. A doplníme ztráty. A tady to vypadá jako fakt dobře, no. Co si budeme, ten štuk tady nemá prostě šanci. No jo, zničený motůre. A ok, oni mají artillery, oni mají artillery, no tak to jděte do prdele. Palte do nich, chlapi, palte do nich, střílejte. Boink do motoru! Zhebni ty svině! Už to tam pořádně bouchrku, jak je na to poslední rána. Pal tam, Pal tam, oh la, la ono to furt nepenetrovalo, to si děláš srandu, to s základníma APčka, mané. Co pak jsou APHčka pro tebe, normálně to bude podle mě odpad. Takže určitě v tuto chvíli se nám podařilo teda zničit, opravíme náš stroj, to je za mě to hlavní, protože ty naše stroje jsou dostá jako furt zničený doplníme rezervy a vydáme se dobít tyhle zbytky. Vypadá to lidi na to, že v tuto chvíli tady máme další Němčoury a jako ty Němčouři dělají fakt problémy. Mě by zajímalo že mají MP40 nebo MP41. Protože vlastně ono se říká, že MP40 jsou vlastně ta nejlepší verze. Ne. MP39 je ta nejlepší verze. Ono totiž MP39 je verze, která vznikla před válkou, jo? To je ta efektivnější verze. A pak máte MP40, která má větší karenci trochu pohledu, ale kvůli tomu, že to je strašně jednoduchá zbraň. MP40, ono jako je nejjednodušší vlastně samopal v druhé světové války se špaginem. Stejně jako se stanem. A vlastně MP40 má jeden velký problém. Že jak je to systém, který funguje jenom na tom zpětním pístu, tak strašně kope, jo. A to nechcete používat. Protože to je tak ukopaný ale jakože je fakt ukopaný, že je lepší používat špagin, Tady sice má tak rychlou kadenci, ale zase tak moc nekope, což je u něj výhoda. Takže doplnili jsme i kulometčíka, což je teda paráda, konečně mám tady podporu a hlavně tady máme fricky s těžkým kulometem, ty vole chlapi, co tady děláte? Posuňte si pěchotu sem, prosím. A jinak jedna věc, už jsem si konečně pořídil tady bary. To znamená, že já si tady můžu hlavně svým jednotkám pořídit právě těžký kulomety. Což znamená, že tady mi chcípnou inženýři, to je trochu blbý, Ale nedá se nic dělat. A tady mám problém s armádou, ty vole, mám tady na pak proti mě. A tak ten pak není takový problém, popravdě. Spíš bych potřeboval, aby tady nebyly pěša. Týpeček udělal fakt blbou chybu, tady jsou miny. OK, tady jsou miny, na pánové. A hlavně tank. Ty vole, kolik je tady paků do prdele. Tady je normálně té techniky extrémně velký množství. Nás je prosím bomby. Ať tady mi ten bastard. Já si tady nechávám vám furt ty šermeny, teda je to Shermany, já jsem si chtěl říct Abrams. Ono vždycky si mi plete, protože jak jsem hrál to Varno, tak ve Varnu furt ty Abramsy že jo. A ono jako Abrams je úplně skvělý tank, jo, popravdě, takže ani bych se toho nedělal, proč to tak říkám. Zničíme teda tyhle ty borce, jako můžu říct, že ty krásné bary jsou úplně úžasný proti té chodě. Hlavně kvůli tomu, že ta pěchota potom nemá šanci. Ono jako, nevím co je stégečko, jo, ale tak to STG není zrovna takový zázrak v tuto chvíli pro mě, protože oni mají jen jednu do skladu, já mám tři. Já mám tři prostě bary, já mám tři lehký kulomety. To je za mě efektivnější, než nějaký zatracený v tuto chvíli pro mě. No takže se branko. Frickové už tuto chvíli dostali samozřejmě těžkou kavalerii v podobě PZ4. A to je trošku problém, co si budeme. Takže naše šermeny pojedou sem a budeme ty chlapíky pořádně mučit. Hlavně tebe ty svině zničím. Chytej granáty, svině jedna. Tak boink a zapte toho inženýra, protože jestli ten inženýr nechcípne, tak samozřejmě tady bude furt opravovat tu posranou nádhernou kumu, která mi potom dělá problémy. Takže chlapi, připravte si tady krásně tančíky, Budeme potřebovat všechny ty tanky, které máme tady. A přesuneme se sem. Už jsou tady a pánové, přijíždí kavalerie. Palte do nich! Všema ránama, zneškodněte ty sivině! Vypadá to na to, že na pále tohle se nám povedlo a zkuste to tam pěkně odpálit. Ty je další. Štuk, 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 štuk. Ok, pěj do prd. Už je do prdele, už je do prdele, odsuď. Připravte to dělo. Tady mi zůstal ještě nějaký ten pak, takže to by neměl být takový problém. On se na mě otočil bokem, pal! Kamu, pal do něj! Zdič tu posranou PZ4, -ku ať zdechne ten zatracený nacistický výmysl. Palte! A je to tam, dále, první padla. OK, máme to dělo? Nemáte to dělo. Proč jste si ho nepřipravili, Hovada? Proč jste si nepřipravili tady na podporu tenhle úžasný kus techniky? A to tady jede, a to tady sviští. Takže připravíme si kulometříky, protože ty jsou potřeba, co si budeme, a zničíme ty PZ4. No pojď, kamaráde, vidíte tu PZ4? Takhle skončí každý hráč War Thunderu prakticky ukázal svůj prdel a teď končí. Ty vole, kolik těch ran dostal už. Normálně ty vydržíš strašně, on se jak Tiger ve Furym prakticky. No nic, zničeno. Tím pádem jsme odrazili nepřátelské síly. Vemte ten kanon, prosím, náze, to je bomby. Ale další peze 4 pojď sem, kamaráde, tohle si ti bude líbit. Nádherný sticky bombs. Tak a je to tam, dal pánové, výbuch. A je dole. Takže, v tu chvíli nám jednotky nepřítele útočí na naši popevní tamhle pošlo tam pichotu. Tato to pomůže zabránit tomu, aby tady se dostávali. A ten kanon, ten my tady využíváme jako naplno, popravě. Takže už se nám to podařilo, zničili jsme tady nepřátelské síly tady. Potřebujeme inženýry? Určitě ano, protože já jich tady mám málo a nemám jich tolik, abych to mohl dokázat jednoduše. Naházíme na tohle z toho bastarda kulometní náboje a hlavně granáty, protože jsem si ty granáty dokážu zničit tu MGčko. Co tady máme? A popravdě to MGčko je pro mě asi ten největší průser, co tady je. Ty plamenometříci, jo, jsou taky průser. Ne takovej, popravdě, v tuhle chvíli. Takže zničte ten kanon a zničte ten štuk, takže prosím klapy palte do něj. Botušte se proti němu. Zničte tu svini. A tady nám ty šermeny dokážou v celku ničit, tady tyhle ty jednotky Wehrmachtu. Takže, budu potřebovat, aby ty posily, které jsme tady poslali, obsadili konečně to palivo a hlavně munici. Pošleme teda vojsko tady a obsadíme si zde tady tohle. A bylo by fakt dobrý opravit ty naše šermeny, protože dostali docela na prdel. A já budu potřebovat další inženýry, když to tak koukám. Takže inženýři, rychle. Normálně ty frickové si prostě nedaj a nedaj pokoj. Hlavně kvůli tomu, že na nás v tuto chvíli používají i dokonce Panzerfausty. Ty vole, nevěděl jsem, že se dá použít proti pěchotě Panzerfaust. Jakože do té doby, když jsem hrál kompaní o Heroes, jsem to nevěděl. Hlavně kvůli tomu, že Panzerfaust je prakticky víc AP střela, než vůbec APH střela, která nemá takovou penetraci. Heleme se, štukyš, nám přijel sem. No tak to si tady, kamaráde, s tebou nádherně pohrajeme. Hlavně kvůli tomu, že štuk jako dokáže v celku úplně v pohodě být rozlousknutý, jak ozíšek. Takže, zneškodníme tarmaci borce, to jsou tamhle, v tom baráku, protože ty jsou jako velký průser pro nás. Takže chlapi, stílejte do nich. Zneškodněte to MGčko, co tam je. Protože to jako dělá fakt velký problémy mě. A tady nám přichází inženýři, no ty vole, nechcete chlapi na nás poslat třeba ještě celou armádu Wehrmachtu? Ty pogo. Ok, zneškodněte to, prosím. Zneškodněte tu svini, která mi tady pálí moje techniky. A tady máme samozřejmě dělo, no tak jako skvělý, že tady po nás tří další pak. To jsem teda připravený a rady bych ho zničil. Takže chlapi, oni mají bunker. Aha, oni mají bunker. Tak bunka není moc dobrá věc pro nás v tuto chvíli, takže opravíme tady naše šermeny. Tady máme ten zatracený štuk, který mi tady jezdí. Takže se jdeme o něj postarat, o toho šánka jednoho. Pošleme tam dokonce i celou tu naší kavalerii, kterou tady máme. Obsadíme tento bod a přijedeme se na palivo, protože to palivo tady je taky. A mi to dělá velký průser, když tady není. OK, vypadá to na na to, že v tuto chvíli by byl by napad zrušit spíš tady ten upgrade, protože tenhle ten už nepřežije, takže by bylo zbytečné jako ztratit ty vybavení a tak. A postaráme se o ten štuk, který mi tady samozřejmě útočí na moje síly. že chlapi, jděte do něj. Jako prostě ho rozlouskněte už konečně. A hlavně tady vidím, že tady pohybuje nějaká ta pěchota, ty vole. Všude nám tady chodí, všude jsou ty bastardi. Jak se tady krejkou, na to, mají genius. Vypadá to v celku, že ten štuk jako vydrží zásahu jako dost. Jakože dost. Co si budeme? Takže obsazeno, získáváme tím pádem body. Zničíme to MG, co tady jako jede, protože to mě tak jako docela sere. Pal do něj z boku! Rychle nabí to tam pal! Je to tam na pár, je po něm, je po něm, je po něm. Zničil jsem mu hlavní zbraň. Už vypadá v celku v pohodě, ale docela v pohodě zničený. Takže pojď, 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 mu do toho další salvu. Jedu! Yes! I ta 37 to prolítla normálně, tomu nevěřím ani. I ta 37 to prostě dala. Takže pichota tady, určitě bych vás jako tady ocenil, naházejte jim tady granáty, ať chlapi vědě, že tady nemají co dělat. A přesuneme si inženýry a pichotu ku předu, aby se tady mohli opravovat tanky, že jo? Protože ty tančíky už nám tady jako docela dostávají taky na prdel. A vy prosím, jděte tady normálně niči tohle. Oni po mě tím posraným minometem, já už to tady vidím, že jo? Tady někde bude minomet a ten tak sere, protože on furt do toho střílí, že jo? A ničí mi to, nebo dva byla Já teď vůbec netuším, počkej, co se stalo? si, že mi zničili Sherman. Kdy ne tady? Oni mi zničili Charm'n, ne, M8 je tady. Aha, oni mi zničili M8? No to mě poser. Oni mi ji fakt rozdrtili? No já jsem neček, já vlastně zapomněl, že tam je ten pak, no. Tak jsme ztratili m 8, to není problém, protože tady přijíždí další puma, tu zničíme. No ok lidi, jdeme obsadit samotný teritorium, kde se nachází ten podělaný kanon, který nám níčil tu M8. A zničíme tady i tu pěchotu, která mi tady pořád dělá trable. Tak, pěchota je tady. mi mě třeba že srát, protože ty stíle jako fakt hodně. A zničíme teda ten pak, protože ten jako dává nám tady docela dost velký problémy hlavně v podobě právě efektivní armády. A zničíme teda tu M8, plus ještě tady tenhle ten krásný nádherný pumič. Který jako dokáže být fakt otravný pro mě, jo? co si budeme. Ta puma je fakt otravná technika, protože je všude a dokáže být rychlá. Takže zničíme ten kanon a hlavně tady tenhle ten krásný, úžasný bunkr. A hlavně postaráme se o tu pěchotu, co tady je. Protože zabít pár dmachťáků, který mají těžký kulomet, se vyplatí přeci jenom jako. Takže zničíme ten bunker. Určitě bych tady v tuto chvíli konečně využil právě toho možného upgradu na Firefly. Kurde, že by se fakt jako hodil zrovna. Ale ten Pershing jako zní o hodně lépe, jako co si budeme. Ten Pershing, ty vole, to už chci teď hned. Protože ten Pershing bude tak úžasná technika. Další PZ4, ty vole. Chlapi moji, vy mě začínáte už srát těma M4, těma PZ4. Takže, už jsme zničili ta techniku? Vypadá to, že ano. Tak si tady povoláme další ženisty asi. Nebo já nevím, co zde mám povolat, protože mi tady fakt začínají obklopovat tyhle ty hovada všude. Tak pal tam. Já potřebuji zničit toho inženýra, protože ten inženýr je pro mě velký problém. A jako nemůžu ho zabít, jednoduše, protože nám kulomet a my jenom ten zatracený třicítkový kulomet, který není až tak efektivní. Spíš bych potřeba zničit tenhle ten krásný, úžasný stroj a hlavně se vydat tady vzít ten šarven a posadit na frontu konečně. Vidíte, pánové, tenhle ten nádherný kanon? Vidíte tenhle tu nádhernou PS4? Tak se uvidíte, co se z ní stane. No samozřejmě, že vybouchla jako vesmírný ruský program. Takže, jdeme na to, vybereme tady naši armádu a zničíme tady tenhle ten ostvit. Který je otravný a ničí pěkně tu naši krásnou věc, zvanou pěchota, protože on je fakt silný. Takže naházíme tam bomby. Vypadá to, že v tuto chvíli nám to porazilo zničit, teda. Ok, nice, to jsem nečekal. Takže určitě opravíme šarmeny a půjdeme na ně. Vypadá tady pár věcí, že tady máme dalšího štuga. Ten bude úplně v pohodě, mám tady dokonce i greyhoundy, mám tady dokonce i bombičky. Takže koukejte na to, vypadá to na to, že ten chlapíček zažije dneska krásný výbušný den. První rána, druhá rána a je po štugovi. No jo, hochu, myslím, že si zahrával se špatným nepřítelem. Takže půjdeme teda sem a zautočíme tady na ty pěšáky který jsou schovaný a pořádně otravujou. Hlavně tím posraným minometem. Tady je tak otravný. Normálně na rovinu říkám, ten minomet je horší než ta pechota. Takže chlapi, názejte tam bomby, ať už nežijou ty svině jedny. Takže granát, určitě jeden. Na rovinu granáty jsou prostě OP v téhle hře, takže názíme tam nějaký bombičky, ať chlapíci zažijou nějakou extra výbušninu. A vypadá to na to, že jsme je tak trošičku vyhodili do vzduchu, což je teda úžasný. A určitě by byl jako docela dost rád, aby se mi konečně podařilo. Oh, už máme na pánové nový tanky. Koukejte na to, naše šermeny byly upgradeovány. Jo, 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 tady už máme konečně 76 kanony. Sice to jsou teda ty jako Firefly verze, protože tohle není verze, kterou máte u třeba Easy 8 ky jo? To jsou ty takový ty zatracení Firefly, který mají horší kanon, ale pořád jsou efektivní a pořád jsou lepší. V některých oledech hlavně proti tankům, takže určitě beru všema deseti. No vypadá to na to, že je, že tady máme nový PS4, který nám přijeli na frontu, ale oni moje NPCčka ukazují svoji prdelku krásně, jak ženský na OnlyFans a nebo na Instagramu, takže prosím klafy, střílejte do nich pořádně a zneškudněte ty svině. Vypadá to na to, že fakt ty penetrační kanony dokážou dělat fakt divy, jakože jedna ta rána tímhle si nádherným kanonem dokáže vypnout ten tank. Jinak teď si ukážeme jednu věc, jak se ničej strašně jednoduše tyhle ty bunkry. Vezmete tady tenhle ten dynamit, který tady máte, tu demoliční nálož. Hodíte to právě sem. A ten bunkr nebude mít šance. Ty vole, kolik těch posraných ty štugů mají ty podělaný frickové, na no, mě to posílají tady o 106. Nechcete na ně poslat třeba ještě armádu v čeho, a kouky tady, boink. Bunkr je kompletně v prdeli. Takže O mesmičky, jděte do prdele. I když teda, jako kdyby jsme zničili ty osmičky, nebyl bych moc jako nadšený, ale zase, aspoň bych si mohl postavit šermeny, takže asi bych byl radši za ty šermeny než ty osmičky. A zkusíme teda využít i bombičky, které nám tady zůstaly, takže názejte prosím na ně bomby. Ať to tam pořádně bouchá na těch frickovských stranách. Takže ale bum, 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 bude bum, bum, bum. Krása, ten bouchne hezky, hele bum. Zneškodněný motor. Zásah? První šermen dostal pěkný zásah, i když teda jako co si budeme, ten štuk to dostal ještě lépe, takže zásah do vany paráda, určitě bych teda ocenil, aby jsme tady obsadili další parimetr takže jdeme na to, normálně já si říkám furt kdy ty frickové berou tu zatracenou techniku, každou chvíli tady mám nějakou PZ4 a hlavně v takových množstvích takže pojď kamaráde, jedna rána z boku se ti bude líbit koukejte na to, nemá šanci z jedné strany pak z druhé strany šermen. No jo. A už se proměnil do německého vesmírného programu. Takže, co pak tady máme? Za Zatracenou pěchotu. Máme tady inženýry, který mě otravují fakt hodně už pomalu. Jakože jsou otravný fakt, jakože hodně. Takže určitě si postavím jeden šarmen, abych je tady ukázal, co to jako znamená. Nakopat někoho do prdele pořádně. A obsadíme tady další bod, protože více bodů nám dá více peněz. Ok, no pánové, máme tady další štuk, máme tady další štuk. Ty vole, zásah do posádky, ty vole. No tak to jsem posral trošku, ale tak opravujem tady další šermeny. Pal do něj, je to tam, dá pánové. My jsme dinkli? My jsme dinkli 75. -ku. Vážně. My jsme dinkli německou 75. -ku? Ty vole. Tak to jsme museli být pěkně laky, protože jsem se pěknu dinknout. To je jako fakt velký štěstí. Ona tak ten kanon byl fakt jako dělen na ničení šarmenů. Ten kanon je prostě tak efektivní, že dokáže zničit všechno. Takže obsadíme tady palivo a hlavně munici, ať získáme co nejvíce zásob. Protože ty zásoby toho paliva se tenčí a Němci, když je nemají, tak nemůžou používat tanky. Než nepoužívají tanky, tak jsme vyhráli my. Protože když neumí Němec používat tanky, tak máme výhodu velkou. A to hlavně podporu všeho. Takže chlapi, jo? Naházíme tam nějaký bomby, zkusíme ty svině vyhnat a hlavně rozdrtit. Takže choďte tam pěkně granátky. Co pak to mé oko vidí? Další pumič. Ale hlavně fakt. protože fakt. Protože by to proč, proč by Běž pro mi tady chcípne ty šerveny a já nechci ztrácet ty drahý šerveny. Ty, co jsou vycvičený. Takže prosím, vypadněte odsud, Já se tady no... Ne! On má v motor. On má v motor. Nemá, nemá. Už jsem se lekl. Už jsem se tak lekl. Co to bylo za jump? Viděli jste to? Normálně tak ten si tady zahrál na Tony Holka. OK, potřebuju, aby tady v tuto chvíli konečně naše armáda byla trošku schopná a zničila tu posranou pěchotu, která mi tady fotravuje. Ale, dámy a pánové, pro tuto epizodu už je to všecičko. Doufám, že se vám video s tady jménem Company of Heroes líbilo. Pokud ano, nezapomeňte like, podpořit sdílením a pokud se ten content líbí, nezapřeskat odběr a kliknou na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete tenhle ten content podpořit pomocí členství. Stejně jako členi, který se potrují každý měsíc. Za což opravdu moc děkuju všem. Takže, to je všechno, já se loučím, takže zatím a čau ves.